Ale kdyby to řekl test, tak to bych se asi rozbil hlavu, takže ty máš ještě v pohodě hlas. A mi za... Jo, budu dháku. Musím to. Ta dháka nějaká malá, ne? Počkej, to jako říká, že oba dva máme dháku, jo? To si prostě bereš dháku, to je trapný. Já mám taky dháku. Si berete dháku, to je trapný, ty vole. Dháka je best. A je hraju poprvé, já můžu, ale. TF, to se ponu všechny jednotky naraz, jo? Miko? Ha? Čím silnější armádu budeš mít, tím silnější je dahaka, jo, jinak. Tím co? Tím větší je armáda, tím silnější dahaka. Jak to? Tím dáváš to každému dává esenci. Jakože každá moje jednotka dá té DHC esenci? Jo, mám se víc nalevují. Ha. A co mám stavět, Zergy? Auro, nekoukám, že máš furt toho malýho zerglinga. Já jsem přešel na něco trošku většího. Tam máš. Jsem u tebe. Tam na bobo. Ona se levlí i když zabíjí, nebo to tady ne? Tady ne, tady jenom vlastně, když to vystavíš. Aha. Stavíš, vylepšuješ. Ravasaur, no. Čím silnější jednotka, tím lepší dáka. Aha, ještě skill pointy dokonce. A ona se vylepší jako do nekonečna? Nemá to limit. Jenom životy pak jdou nahoru. Životů může mít teoreticky nekonečně. Aha. Jsem dal nějaké skill pointy dokonce, ona má. Jo, ona je normální hrdina, jak z Warcraftu. A, další level. Jasně no. Popravdě v koopku za ní hraju vždycky. Jasně no. Proč má broken potom? Jo. Já jsem říkal, ještě 7 levelů a budu ho moc mít dvakrát na jedné mapě. Tak Regen není broken. Regen je broken, ale ne. Ale tak jako DHK. DHK je víc, jo, nebo? Navíc jako mi připadá, že ty jeho zákoj prostě udělá mnohem rychleji, než já celou svou armádu a až on se na XP, tak je to konce silnější, jo. Jasně. Jo, on to, zatímco on ještě staví, tak já už dávno dělám armádu. A já nechápu, jako jestli já dělám špatně, nebo že prostě je to tým... Ne, oni jsou prostě rychlí. Rychlí, jo. A ty jednotky jsou strašně drahé. Nejsou, jsou stejná cena jako ty. Jako normální zergové. Ne, jste 60. 60 a... A ten, a třeba u těch Dominionů zase 20 ten zerg. Ale jeden ten Primal Dominion Zergling. Dominion je ten nejzákladnější. No. Jeden ten Primal Zergling, ale je stejně silný jako dva normální zerglingové. Vlastně no. A ten Hydralisk je taky dražší než normální. Celkem dost, no. A jako to, že spawny všechny jednotky naraz je celkem dobrý, ne? Další level pro DHku, nice. Pro dvě DHky, no. Celkem to dáváme zatím. Vidíš naše pasivky stakujou. Jsou regenerací. Golihajt má taky DHku. Prostě každý bere DHku. Máte dva DHku. Golihajt má DHku, on hraje v koupech. Nemá každý DHku. Já jsem za něj nejzvyklejší. A hraje poprvý. Mika, já už jsem ho dvakrát dotáhnul na level 15, nebo třikrát dotáhnul na level 15. To je DHka tak broken, už je to každý hra. A je to asi vyhláte, že to. Vypadá to, že je to broken, no. Oni dva dehakové jsou dost broken. Vypadá to, že je broken, no. A co když si v kopu dva lidi vezmu dehaku? Budou mít dva lidi dehaku. To nejde. Nejde? Jde. Každý musí mít něco rozdílného, ne? Když se dáš Lambdium, tak to jde. No tak to jo. Tak jo. No super, dehaka má další level.
Asi jo. Jenom nějak vždycky dva dehákové sežerou dvě jednotky, to je hlad. Jo, ale že to musí broken, ne, když jsou dvě dehaky. A nějaké singleplayerové misi s dehákou a tak nejsou? Singleplayerový snad jenom v kampani a tam není koopovej dehaka. Ale tam je slabý dehaka. Slabý, ale tam jenom na jednu misi. Kerrigan se totální vík. A nějaké custom mise nejsou? Singleplayer? Nevím. To je možný, kdo ví. Aha. Nějaká custom kampaň třeba za dehaku. Já jsem na blbý, že já jsem si vzal zrovna vasu, kterou chci jet do lejtu a to jsem na to ten mod hodí docela blbě. Neboj Sourone, já už začínám stavět tanky. Jsi do lejtu? Tohle to je dohá jednotka jako svině, si postavit. Jdeš do lejtu, jo? 1500 jednotka, to je dohají. Teďka až tuhle mapu skončíme, tak ti řeknu, co děláš špatně za dehaku. Já nebo kdy? Až skončíme tuhle mapu, protože ti nebudu radit, když seš proti mně. To bude. A ty víš, bude. Jak se hraje ta dehaka v téhle mapě? Ale on se tak hraje všude. Tak přitom to není tak, že hraje jednotky a bodkou se. Ale se takhle hraje jenom, když dosáhneš level 15. Ale tam se ti něco zpřístupní a ty toho vůbec nevyužíváš. Tak já nemám na 15 dehaku. Já jo. Já vím, ale v 15 se to na koopu odblokuje, tady to máš. Když máš na 15 dáku, lidi dělá na 5 teprve. Ale ne, koop level. Ale tak tady nemá. Tam se ti zpřístupňují další schopnosti. Ty no, tak ale tady nemáš na 15, ne. Tady to máš v začátku. Tady nemáš na 15, tak to asi nemůžu pipnout ještě. Máš ho tady na 15. No to je jakoby... Koopový 15. Okej, tak ty vole, přestaňte mu, ty vole, motat hlavu, ne? No. Jakože to je jako Miko, on je jako by level hrdiny, pak jako by level toho kópu. No já to chápu, ale my hrajeme kóp, ne? To jo, jenom, že a se máme o tyhle hře? Schopnosti pro ty jednotky. Schopnosti pro jednotky máš tady všechny odemknutý. A dobrý, to je jednodušší, než tady získá. Až na level 15. A ty tu schopnost nevyužíváš pořád. A jaké schopnosti pro jednotky? To ti neřeknu teď. Ale nechci říkat. Tak vy mu to načnete, to téma, a pak mu to nechcete říct. Ano. Je porad. Ty vole, no to Miko takhle, určitý jednotky dostávají určitý buffy. Určitý jednotky jenom, ale. Buffy, jo. Ty mají třeba víc životů a tak. No se chtěl dělat, tak já když kliknu na jednotku, tak to nemůžu nic upgradeovat. Já ani se nic upgradeuju sami, když ji postavíš. No, tak a co chtěl jako dělat, že to nevyužijem, že to upgrade samo. Oni pak třeba můžou mít dvojnásobek životů, jednou tak velký útok, lifesteal. Teď ti to opět samo říkáš. To jo, ale jen u určitých jednotek. No tak všechno, no tak ale na žádnou jednotku, co jsem postavil, já kliknu na ně, tak žádnou opovat nemůžu. Má to individuálně. Tak to být. Tak. Hej, já fakt nerozumím. To jako pušuje u nás dost. Igniter. Celkem velká ta deheka. Počkej, kterou myslíš, protože tyhle ty, co tu vidím, jsou všechny ještě malý. No, to má jo. Hodně malý. Mojí bázi, ne tohle. To je furt ještě malý. No, je to velký. Maximum má level 15, teď ještě není ani v půlce té velikosti. A už je dost velká. Víš, viděl jsi Brutaliska někdy? Jo, že ten malý, ten ještě menší než tohle snad. Nebo vidíš tu Sauronovu, tu loď Sauronovu? No. Představ si, že dehaka bude mít hlavu na střeše té lodi, když bude stát na zemi. No, no. A do Aero moc útočit nebude, co? Bude. On bude mít útok na Air. A kdy? Na desítce. Na desítce, jo. Jo. Na desítce si můžeš vybrat schopnost, která mu umožní mlátit Air jednotky. Tak to ano. A já, že to hnus. Koukám, že Mika koukal, co stavím já, a začal to taky využívat. Asi nějaké random věci, takže já se vůbec nekoukám. No ty tanky jsou lehký. Je trojka snad potahá.
ta esence, jak najednou přišla. No jasně, protože ono tam jde o to, kolik spendneš toho. No. Kolik spendneš... A vím. ...suroviny. Já myslím, že vám... ...upálím všechno. Zapál a stáhnu to. Greater Primal Worm, OK. Může tak VHK být víckrát na té mapě? Už od jiného hráče? Může, ale pak si myslím, že zmizí po určitý době. Jo. Ale tam může být tam nějakou dobu dvakrát. Strašně moc antiéru, to mělo ještě. Antiéru máme hodně. Tak hydraliskové a ty goliatové jsou taky antiér. Já teď říkám antiéru. Jo, ale Mika se ptal, co z toho je anti-air. A. Ten Primal Host třeba přijde úplně useless. Co ti přijde useless? Ten Primal Host. Jo, počkej, on dělá airy ten Primal. On nedělá no, normálně ty. A stejně focus no. A on je useless. Ne, je useless no. Host je useless. Tak useless na ně dá se využít. Sauruna, ty víš co tě myslím, že tenhle je useless. Určitě tam tomu to je useless, ale když jich máš dost, tak umí potápět. Tak chodí všechno najednou. Tak je useless vždycky, když tam je, tak ho fokusnou všichni. No, protože já mám ty moje zahadný, ty moje letounky útočí dozadu, a nevím proč. No, a jsme vyhráli. Chvilku. Dobře. Ale DHK, jak směješ broken, kdo má víc DHK, tak vyhraje. Je to jednoduchá rovnice. Protože DHK ti sežere, co to přijde na bojiště, sežere ti nejsilnější jednotku. Probíj no. ty moje nežele, aspoň něco. Počkej, má to mají DHK. Ono může žer, ty mechanicky. Jo, všechno. Aha. Sauron, jak to, že jsme ještě naživu? Neže, pánové, jaké skripty používáte? Žádný. Jo, to řekni tomu nečtu, který má přesně jedno HP. Ono fakt jedno HPčko, jo? Jako kdyby se to teďka podařilo otočit, tak to takhle styďte. Přísahám nečítu. Tak se styďte. Jednotky to bluzujkovat. Nice. Jednoduchá rovnice, kdo má víc dřeha k týmu vyhrál. Mika, jinak, co jsem ti chtěl říct je, no? Že... Když používáš ty mutantní jednotky, ty, které jsou vlastně, když necháš bojovat ty klasický, tak oni mají šanci získat mutaci, která jim buď zrychlí útok, dá životy, myslím, že jim to přijde. No dobře, ale to si dělají automaticky, ne? No jo, ale ty si je vůbec nestavil. A jaké klasické jednotky? Máš klasický zerglingy, hydralisky, rouče. A kde? Primal hosty, to jsou klasický. A pak tam byl ten Ravasaurus, ode mě ta artilerie, to je mutant. Pak tam ten Primal Host, když bys použil toho Creeper Hosta na trojce, tak to je taky mutant a ten má možnost vysílat až... Ale kde vezme ty klasické jednotky? Tady, hele, v tomhle tom už je stavíš normálně. Ravasaurus, Mutalisk, Impaler, Guardian, Primal Host, Creeper Host, Tyrannosaur a ještě Igniter, to jsou všechno mutantní jednotky. No ale ty mají ty mutacinské automaticky. No jo, ale ty je nestavíš. Ty jak to, že ne? Teď oni... Ty jsi je nestavil, ty jsi stavil ty klasický, ty jsi stavil zerglingy, hydralisky. Tak ty mají taky mutace? Nemají. No, nemají. Mají muscular augments. Jo, to mají všichni. Pak mají evolved carapace, dissolving acid. To mají taky všichni. Jo, jenomže tadyhle ty mají genetic mutation. Ne, ty mají... A ty získávají, viděl jsi, jak třeba některý ten Igniter byl jednou takovej, co ostatní? Tak ten toček ten je, že jo? Ten má třeba evolved carapace. Myslím oproti ostatním těm Igniterům, že byl jednou takovej. Tak ano, to je ten Igniter můj, má třeba evolved carapace, co má 50% maximum life a je větší než ten druhej. No, a to jsou ty gen mutation, protože on je zmutovaná jednotka. Ty tam máš, Miko, ty gen mutation. Ano, a to má třeba i ty Ravasaury. No, protože ty jsou taky mutanti. Tak co jsem nestavil? Ty jsi od začátku stavil zerglingy, hydralisky. Však ano, ale ty Ravasaury jsem taky stavil.
My jste postavili jako druhou jednotku. Tak to je to. Vždyť on říká, že jsem to nestavil, já jsem to jako, stavil hnedka na začátku. Ty jsi to jako stavil, ale Gojhaj to stavil jakoby prioritně. Já jsem měl hodně těch jednotek, tak, nebo já jsem stavil jenom ty mutantní. Takže byly silnější než ty tvoje základní, co jsi tam dával jako cannon folder. No. A teď, to je jedno, ne? Teď to není takový buff. Jako 20% weapon speed, no. Ale 50% životů navíc, když to má 300 životů a pak to má víc životů, jak je ten ultralisk.